z Brawl Stars. Jak vidíte, hru za Karla, protože musím... no co to je? Ježiš, what the fuck? Chcípni. Jo. Jak můžete vidět, tak jsem se přejmenoval na tečky, protože je to lepší. Colt, chcípni, yes. Já vím, že tam jsi. Jsem blbej. Každopádně teď si budu dávat pauzu na měsíc od natáčení, protože půjdu na dovču na měsíc, takže GG. Pojď, chcípni, Rozo, chcípni. Yes. Kdo je to? Penny. A k tebe si podám, Rozo. Špatná. Kdybyste nevěděli, tak včera mimo video jsem chvíli hrál a padlo mi Legendary, jenže pak jsem musel to, teď teda Mythic mi pad, zase, takže a získal jsem Angela a dneska mi padla legendárka zase a spadla mi hyperčáčka na Edgara. Jenže se pak ještě budeme muset zlepšit, akorát nemáme ho. Kolik mám strašně málo. No nic, já půjdu Dynamitem. Že až ho budeme mít tady, tak si dám tady to, protože to je mega dobrý. Nicméně já se pak chci vylepšit Edgara a pak budeme šetřit coiny. Viperka, Kid, Angelo, Crow. No, chcípni. Já si srandu nabračím. Já půjdu, jak jste mohli vidět, za každého brawlera, kdo mě zabije, tak půjdu. Samozřejmě, když ho nebudu mít, tak si vyberu někoho jiného. Ne, samozřejmě, když ho nebudu mít, tak půjdem s tím stejným, co máme. Je to? Hello. Hej, ne, tam mě nesmí zabít, já ji nemám. Chcípni, tak chcípne. Já vám říkám, že chcípne a já taky. Jinak pak půjdem do tréninku nebo budu na moji mapu jednu a tam vám ukážu, co vlastně všechno Angela má, jakože za gadgety a teda. Taky čeká. Chcípni spajkyči. Dneska jsem týmovat. Je divný, že když chcete jakože týmovat a máte tam tahu, tak nemůžete, takže musíte míření. Nikdo nechce další Angela. Tak to je svinka, no. Nejdřív chtěl týmovat a pak nechtěl. Já bych chtěl nejdřív na Edgarovi vám ukázat na mý mapě. Dáme čipy čapa. Koukněme se, kde je?
mažu. No to no. Tak. Co vám vlastně můžu ukázat, jak je OP, jak je Edgar OP, vlastně když máte tady tu gadgetu, že se vám rychle dobíjí Utena, tak se vám trošku rychle nabíjí i Utena. Teda. No, tady se to trošku nafarmíme. Tady je hypercharge. Jakube! Když máte hyperchargeku, tak vlastně s tou Utenou takhle a můžete skákat a pak to jakože boknete do země a je to GG. Tak jo, Ash, no nic, jdu sem. To byla se no, dobrý. Do žlutýho, rychle do žlutýho. Oh shit, skaču sem. Bum, yes. Tak tohle byl dobrý play. Akorát jsem to absolutně vůbec nečekal. Také máme Utenu a i hypercharge. Jdeme do prostředka. Bo. Já bych na ně i mohl skočit zároveň. Tak mám hyperchargeku a vidíte, prostě je hyperchargeka na Edgarovi, prostě good job. Také ukážem si dalšího. To má hyperchargeku. Tak jsem zvědavý, jakou má hyperchargeku. Kdybyste neviděli předchozí videa, tak se na ně můžete kouknout. Co to je? Jo, to jsou pastičky medvědí asi. Jak se tam mám dostat? Jo, přes žluté, pravda. Přes žluté. Je tu? Jo, je tu. Čípníme si. Rychle. Čípni. Oh shit. Rychle do medvědího. GG, tohle zlatý ven, kámo. GG. Co to? Ne, zpátky. Ne. No. Tohle je zlý. Jo, někdo se sem parkl. Ne, tak to se byl asi já. Nemáš jump? Jo, má jump. Co to melu? Ne, pomoc. Kuch to, vtipně. Co to je za bota totálního? Když já vím, že to jsou vody. A jo, jak se dostanu pryč? To prdel. Rychle červený. Ne, červený ne. Tak zpátky, ale rychle. Třeba sám. Oj, jo, vrtí se. Počkejte. Ona je vychytaná. No, každopádně nevíme, co má za hyperchargeku, a to je jedna, protože si vezmeme El Prima, který má taky hyperchargeku. Se kouknu, kdo má všechno hyper. Já jdu zkusit koukat s hyperchargekou. To bude zajímavý. Ale ne. Zase. Každopádně, dámy a pánové, můžete mi hodit like i odběr. Bude se mi to moc hodit. A my jsme... Zase se nám to seklo, protože jsme se nemohli hledat. Doufám, že nás nějaký bod nezabil. Ok. Počkej. A nebo byste mi mohli dát follow na TikTok.
TikToku, tam se jmenuju Pavel Patožítka 12, jako stejně na YouTube. A na mým druhým účtu Pavel Patožítka 124. Počkej, co? Pojď svoji mapu. Aha, do prdy. Kina Fialk, jo vlastně, teď já chtěl vědět, jakou má hyperátu. No. Rychle? Tak, do modrýho. Yes, jsme tady. Mám 15%. To není dobrý. Kuba! Hele! On viděl modrou. Chce se portnu rychle? A šla do červeného. Nekempí tu někdo? Neflencí. Vtip. Jo. Co? Pokud se neštípnou, tak uvidíš. Myslím, že mluvíš na mě. Na tebe, jak mluvíš. Třeba to se říká, kýdni? No. No, takže jsme se neužili hyperčáčko, ale jak víte, tam můžeme jít 20 minut. No, jdeme ještě jednou. Můj soused zabil. Nebo můžete do komentu rovnou i napsat, jaký je váš nejoblíbenější seriál nebo film. Ocením to. Tak prokopám pro... Tak dáme si cestu. Je tu nějaké? Ne, a má se prokopala cestu. Ne, to není fér. Čau. Ano. No, proti se, yes. Ano. Ale neříkej, že mě zabije. Takový kousek od hyperčáčky. Okay. Musíme prostě mít hyperčáčku, pak můžeme mít normálně. Ne, nezabijejte se. Tohle. Tak. To zmizelo.
Oševaný. Tak vezmeme si ještě nějaký. Proč? To je jedno. Exhalation, lactation, no zase. Za 5 hodin zráží jméno Frimburku babi. Exhalation, combination. Exhalation, mortis. Exhalation, mortis. Karl je stejně silnější než Mortis. Takže si moc neskoušej. Moc neskoušej. Nic jste neviděli. Ach jo. Exhalation. Udělali jsme tam takový menší střih. Myslím, že to tam asi půjde vidět. No to je jedno. Vzal jsem si stůl, protože s Karlem už prostě nechci. Je to takový divný. No ne jako divný, jakože i s Karlem, ale prostě. Tak pojď ty pokáči. No pojď pokáči. Ty se vidíš. Ale ne. Tak jsem na to jenom čekala, že najdu a budu jí blízko. Ne. Je Fufi. Zkusím týmovat. Vtipneš. Jakube, co to je? Tamhle já jsem už použila ultimate. Že jsem do něj radši nestřílel. Proč jsem ho nechával? Jo. Go.
Kdo by se jmenoval go. Pojď Maxko. Já zkusím. Šalma, já jdu do go. Zkusím týmovat. Nechceš, jo? Holy. A bude si myslet, že to pořádkem. Přitom tam vůbec nejsem. La. Dá si ufo šťoure. Co? Protože mě takhle rychle zabil. Angelo. To jsou čítři. To je Mortis tohle. Vsadím se o 100, že tohle je Mortis. To je Bibi. Proč je tak rychle? Že jsem nevyužil tu ultinu, co? No, buď tam. Jenže buď tam, ty můžeš přejít přes vodu. Ne. Troni ho. Kill. Chytně. Ano. A teď se vykoupat, babe. Happy New Year. Kill. GG. Dobře mi. Sice ta výběrka, ale ne.
Tam nestačí. Tak to vyhrají. Musíš to vyhrát, Angelo. Jak tam to? Morty, no tak na tebe mám tady vzpomínky. Ale ne. Proč mi musím umřít jedna? Neznám to. To jsem jak přežil. GG.
To zrovna nepotřebuju, potřebuju coiny. Tak mám další. Showdown. Svolíčko. Vezměme si taky tuhle, zkusíme to si. A už půlhodinový videa, myslím. Tohle nebylo dobrý. Za to se fakt omlouvám. I need you, babe. Wait. Asi upgradeujeme v tomhle videu, nebo v druhém videu. Asi upgradeuji, asi dáme další power desítku na Edgarovi, tak budeme hrát s Edgarem, když má i hypercharge. Bingo. Ne, to jsou mě dva. Ne. Už víš, jak mám dlouhý péro. Utrácel. Věděl, že tam jsi. Dva angel. Gadgetu tam se má. Když se prostě nezbuduje, tak to mi dopadne. On má hyperžáčku na bula. Buď ji koupil, nebo ji dostal ze startropů. Ne, pomoc, mluvne, prosím. Hej, jak mluvíš? Já ti to seberu.
kousák. Přestaň. Nech toho.